ahoj. Tak máme tady víkend, sobotní ráno. Já jsem na cestě do Ludvěřovic, dostal jsem pozvání na badmintonový turnaj. Budou tam i někteří mi klienti, takže se na dnešní den moc těším a vy se taky podíváte. Tak, nacházíme se v Ludvěřovicích ve sportovní hale S na badmintonovém turnaji, který pořádá jazyková škola Toblingva. Badminton je sport pro pokročilejší cvičence, kteří už mají trošku zpevněný svalový korzet. Dochází tady k jednostrannému přetížení, takže tento sport je určitě vhodné kombinovat s tvarováním postavy ve fitku. Ale jako víkendová aerobka a zábava určitě doporučuji. Tak, tady už mám své klienty. Ahoj. Takže dneska to bude velká zábava. Já bych chtěl poděkovat hlavní organizátorce paní Aleně Gaubové za pozvání. Dnešní sobotu jsem si náramně užil. Do pavouka jsem se sice neprobojoval, ale to vůbec nevadí. Důležité je se zúčastnit se a užít si víkend sportem. Tak se mějte hezky. Ahoj.